Krátce po Hitlerově nástupu k moci začali nacisté s rozsáhlou reformou německého systému zdravotnictví. Oficiálním cílem bylo udržet dobré zdraví a kondici německých občanů, aby mohli pracovat pro říši. Neoficiálním cílem pak bylo vyčistit populaci od neárijců a sterilizovat či povraždit postižené osoby. Hitlerovi lékaři vytvořili a prováděli procedury, které vedly ke genocidě. Na konci války tak ti, kteří dali slib léčit nemocné, čelili obviněním z válečných zločinů a masových vražd. Hitlerovi lékaři. Vražedné reformy. Každý den norimberského procesu s lékaři přináší nová odhalení zneužívání lékařského postavení během Třetí říše. Američtí prokurátoři v čele s brigádním generálem Telfordem Taylorem pokračují v obžalobě 22 mužů a jedné ženy. Proces s obžalovanými bude velmi detailně zkoumán s použitím průkazních dokumentů a výpovědí svědků. Americký vojenský tribunál v Norimberku v roce 1946 obžaloval hlavní nacistické lékaře z těchto zločinů proti lidskosti. Lékařské pokusy na lidech a nucená eutanázie, kvůli nimž zahynuli stovky tisíc lidí. Soudce Walter Bills vyzval každého z obžalovaných, aby se hájil. Jmenujete se Karl Brandt? Ano. Prohlásil jste se za nevinného v souvislosti s tímto obviněním a považujete se i nyní za nevinného? Považuji se i nyní za nevinného. Karl Brandt byl Hitlerovým osobním lékařem a říšským komisařem pro zdraví a zdravotnický systém, v procesu byl hlavním obviněným. Pokud by byl odsouzen, čekal by ho trest smrti. Brandt tvrdil, že byl nespravedlivě obviněn kvůli blízkému vztahu k vůdci. Ostatně v Hitlerově užším kruhu se pohyboval od roku 1933. Jestliže byl někdo tak dlouhou dobu při Hitlerovi, musel být zákonitě špinavou sviní. Karl Brandt. Jednou se prý svěřil svému příteli Albertu Speerovi, že jestli spojenci někdy zjistí, co dělal, bude oběšen. Přesto se zdá, že si věřil, protože do svého deníku si napsal: Američané by si nedovolili pověsit mě. Brandt stál po Hitlerově boku po více než 10 let. Byl mu přítelem a osobním lékařem. To samo o sobě zločinem nebylo. V roce 1942 ho však Hitler jmenoval zplnomocněncem pro zdravotnictví a lékařskou péči, což zahrnovalo speciální úkoly v civilním i vojenském lékařství, a v roce 1944 se Brandt stal hlavním lékařem Třetí říše. Jako nejvyšší zdravotnický funkcionář byl Karl Brandt zodpovědný za nacistické lékařské metody, které začaly reformou a brzy přešly v masové vraždění. Jakmile se nacisté dostali v Německu k moci, okamžitě začali se změnami, jejichž součástí byla reorganizace státního systému zdravotnictví. Doktor Leonardo Conti, přesvědčený nacista, byl od začátku vlády nacistické strany jejím předním představitelem v otázce zdravotnictví. Conti reformoval německý systém zdravotnictví v duchu národního socialismu. Ve snaze zajistit zdraví našich občanů a našeho národa je nutné, abychom své myšlenky i činy podřídili vědeckým a politickým poznatkům o genetickém zdraví a rasové čistotě. Tato ideologická reorganizace ještě není ani zdaleka dokončena. Nacisté plánovali úplnou reorganizaci zdravotnictví. Změnám se neměla vyhnout žádná část života. Vše, co lze konzumovat syrové, by mělo být konzumováno syrové. Tak získáme v čisté podobě všechny důležité látky z ovoce, salátů, zeleniny či kořenové zeleniny, které jsou dobré pro naše těla a zdraví.
Obecně velmi přeceňujeme význam masa, které by mělo být jen doplňkem stravy. Naopak velmi důležitá je každodenní konzumace celozrnného chleba, který je nyní všude dostupný. Celozrnný chléb, úsměv na vašich rtech. To se stalo oficiálním sloganem. Straničtí zdravotníci také spustili kampaň proti povzbuzujícím prostředkům. Tento styl života ničí vaše zdraví. Abyste zůstali zdraví, musíte žít zdravý život. Ve snaze udržet německé dělníky zdravé a produktivní byli kuřáci podrobeni vyšetření na rakovinu plic. To byla nesmírně pokroková věc, protože nacističtí lékaři byli prvními, kdo objevil spojitost rakoviny plic s cigaretami. Rakovina se stala zabijákem číslo 1 20. století a lékaři hledali příčinu u karcinogenních průmyslových látek. Německý patolog Eberhard Scheierer objevil spojitost mezi cigaretami a rakovinou už v roce 1943. Možná to byl právě on, kdo poprvé vyřkl větu "kouření škodí zdraví". Nacisté věnovali značné prostředky na výzkum rakoviny způsobené kouřením. Založili institut pro výzkum tabáku a zakázali kouření na veřejnosti a v práci. Proč se Hitlerovi lékaři tolik zajímali o výzkum rakoviny? Charakterizoval bych nacistický režim jako takovou homeopatickou paranoju, jako strach z velmi maličkých a zákeřných špionů, jež napadají těla německých občanů zvenku či zevnitř. Kampaň proti rakovině se dá opravdu chápat jako součást té velké paranoje. Strach z toho, že těla napadají Židé, stejně jako strach z bacilu rakoviny. Špioni jako olovo nebo azbest či tabák. Takže se domnívám, že pochopit kampaň proti rakovině znamená pochopit celý strach ze špionů, kteří ničí naše těla. Německo bylo zahlceno propagandou proti kouření, která varovala před cigaretovým dechtem. Kampaň také cigarety démonizovala jako produkt židovské špíny ve fiktivní antisemické karikatuře. Profesor Proctor ale věří, že kvůli rasistické paranoje nebyl prováděn žádný opravdový výzkum. Pokud jde o vědu v nacistickém Německu, představíme si jedinou věc a tou je Mengele, osvětim a lékařské pokusy. Myslím, že je důležité uvědomit si, že díky stejným pohnutkám rasistického fanatismu, jenž nám dal Mengeleho, máme také velice detailní výzkum tabáku, který dal základ výzkumu světového měřítka a dodnes je jedním z největších úspěchů 20. století. Bylo to však k něčemu. Je jasné, že technicky šlo o dobrý výzkum, který byl však prováděn nacistickým režimem a proto se stal zneuctěním vědy a nakonec byl zapomenut. Lidé dnes ani neví, že nacisté takový výzkum dělali. Mnoho směrnic pro veřejné zdraví, jež inicioval režim nacistů, předběhlo svůj čas, ale jejich opravdové cíle byly čistě vypočítavé. Propagovat a uchovat produktivitu lidí. Za vlády nacistů už nebylo zdraví jen osobní věcí. Dnes máme více než kdy jindy povinnost vést zdravý život. Dobré zdraví bylo součástí jejich mistrovského plánu na vítězství. Budoucnost Německa měla být utvářena vírou, že zdravý národ je silný a neporazitelný. Od roku 1934 začaly po celé říši vznikat centra veřejného zdravotnictví. Jejich prvořadým cílem bylo zajistit a uchovat rasovou hygienu nového národa a eliminovat ze společnosti neárijské a fyzicky či mentálně postižené občany. Pozitivním efektem pro většinu německé populace však byla komplexní zdravotní péče. Veřejná sociální péče Národně socialistické strany založila kliniku pro matku a dítě v každém německém městě a téměř každé vesnici.
Nyní existuje přes 29 000 zařízení, kde mohou těhotné a mladé maminky dostat radu a asistenci pod lékařským dohledem. Znárodněné zdravotnictví a finanční dotace pomohly zvýšit porodnost. Hitler věřil, že svou bitvu o světovou dominanci nemůže vyhrát bez stálého přísunu zdravých mladých Němců. Podívejme se, co tu máme. Otevři. Všichni si vezmeme kartáčky a začneme. Je důležité provádět pohyb z vrchu dolů, doleva a doprava. Teď si všichni vykloktáme. Stát natáčel filmy propagující osobní hygienu a masové očkování. A ty? Já jsem Klára. A jak se jmenuješ ty? Jsi statečná. Herta Šrotová. My už se známe, že ano? A ty? Anny Majerová. Po celé říši probíhala masová rentgenování pomocí vysoce účinných moderních zařízení, která monitorovala nesmírně rychle se šířící výskyt tuberkulózy. Toto zařízení na hromadná vyšetření provede 250 rentgenů za hodinu. Celé německé národní tělo bylo vystaveno celé řadě rentgenů. Nacističtí lékaři však začali zneužívat svých rolí léčitelů, když navrhli zaregistrovat a poté zahubit všechny Poláky a Židy nakažené tuberkulózou. Do roku 1939 už mělo německé zdravotnictví vymyšleno řešení proti šíření infekční choroby. Neléčit pacienty, o nich se domnívali, že jsou rasově méněcenní, ale prostě je vyhladit. Všichni registrovaní občané, včetně těch, kteří se nevrátili nebo byli repatriováni ze zahraničí, jsou vedeni v kartotéce na těchto informačních kartičkách. Statistika se stala neodlučitelnou součástí německého zdravotnictví. Lékaři hlásali nové heslo znějící počítejte a registrujte. V roce 1939 začali nacisté shromažďovat informace o všech lidech žijících v říši. Používali v té době velmi moderní systém kartotéky a založili tak Národní registr zdraví. Úřady veřejného zdravotnictví sbírali data a sčítali je. Na statistikách bylo uveřejněno následující: počet Židů trpících tuberkulózou nebo tyfem, asociálové, lidé bez trvalého bydliště a všichni Rómové. 85 000 z nich bylo nakonec zabito. Nacisté registrovali všechny psychiatrické pacienty a vyhubili ty, kteří nebyli schopni pracovat. Počet obětí přesáhl 250 000. Byly to tisíce a tisíce karet. Každá z nich znamenala jednu oběť. Jednotky SS také používaly děrných štítků k organizaci holokaustu. Šéf říšského zdravotnictví Leonardo Conti vysvětluje svou vizi rasové nadřazenosti takto. Osud lidí není neměnný, je buď to na vzestupu či pádu. Národ musí být buď to kladivem nebo kovadlinou. Zdali se stane tím či oním, to určí hodnota jeho krve, hodnota jeho rasy. Conti se rozhodl vyhnout se stíhání. V říjnu 1945 spáchal sebevraždu ve své cele v Norimberku. Ze zločinů nacistických lékařských praktik se tak zpovídal Karl Brandt. Obžaloba předložila toto organizační schéma zdravotnického systému Třetí říše na základě Brandtova náčrtku. Přesto, že jeho místo bylo přímo ve středu schématu, považoval Brandt sám sebe jen za koordinátora, nikoliv vedoucího zdravotnické mašinérie. Lékař se rozhodl vypovídat při své vlastní obhajobě a 3. února 1947 byl povolán k výslechu. Brandt věděl, že za to, čemu nacisté říkali program eutanázie, mu hrozí trest smrti. Při tomto programu přišli o život stovky tisíc tělesně nebo duševně postižených či starších lidí. Pro svou obhajobu psal velmi rozsáhle o eutanázii.
Čím jasněji, důsledněji a tvrději přistoupíme k programu, jenž má zabránit tomu, aby se rodily děti trpící dědičnými chorobami, tím méně se budeme muset zabývat celým problémem eutanázie. Brandt věřil, že nařízení sterilizace v raném věku této věci efektivně napomůže. Součástí plánu vyvinout ideální lidskou rasu jako tyto děti bylo požádání o okamžitou povinnou sterilizaci 10 milionů lidí. Nacisté propagovali pozitivní eugeniku, podle níž měli mít děti jen zdraví árijci. Lékaři se velmi aktivně podíleli na nacistické eugenice. Násilně sterilizovali každého, koho považovali za méněcenného. Měl by snad být místní idiot, který je objektem výsměchu naší neskažené mládeže, být běžně viděn na veřejnosti? Nenávistná kampaň kvetla, plakáty hlásily Němcům: to vy nesete na ramenou tíhu dědičných chorob. Propagandistické filmy ukazovaly jen ty nejhorší případy. Jen v Německu se každý rok utratí přes 700 milionů marek za takové nešťastníky. Nejen náklady, ale i náš hluboký soucit s nemilosrdným osudem těchto lidí vyžaduje použití veškerých dostupných prostředků k tomu, aby se tito nešťastníci dále nemnožili. Právě proto sterilizujeme tyto geneticky narušené občany. Zákon o ochraně geneticky narušených potomcích vešel v platnost v červnu 1933. Na jeho základě byl každý člověk s vrozenou mentální nebo fyzickou poruchou povinen podstoupit sterilizaci, i kdyby to bylo, jak zákon přesně stanovil, proti vůli pacienta určeného ke sterilizaci. Od ledna 1934 se okresní soud v Altenburgu stal i sídlem soudu pro dědičné nemoci, jako jedno z 200 takových zařízení ve Třetí říši. Tyto soudy měly uplatňovat nové předpisy, které byly považovány za základní zákony říše. Z místních zdravotních úřadů sem proudily záplavy zpráv o lidech vybraných k nucené sterilizaci. O každém případu sterilizace rozhodoval soudce a 2 lékaři. Podávat zprávy o lidech určených ke sterilizaci bylo přikázáno všem odborníkům v oblasti zdravotnictví. Proti tomuto programu téměř nikdo nevzdoroval, protože zdravotníci se obávali, že na ně bude nahlíženo jako na zpátečníky. Rolfa Thurma povolali k soudu poté, co lékaři zjistili, že trpí vrozenou poruchou kostí. Nacisté ho přinutili zanechat školy. To byl však jen začátek jeho osudu. V roce 1937 mi bylo 15 let. Tehdy jsem společně s rodiči obdržel předvolání od městského úřadu v Altenburgu, abych se dostavil na místní zdravotnické středisko. Jejich úkolem bylo zjistit, zda trpím dědičnou chorobou a nemělo cenu s nimi diskutovat. Již předem bylo jasné, že jsem byl určen ke sterilizaci. V mnoha případech nebyli lidé vůbec povoláni, aby se dostavili osobně. Místo toho spoléhali soudci na lékařské zprávy a státem určený inteligenční test, ve kterém byly tyto otázky. Kolik dnů má týden? Kolik stojí půl kila brambor? Kdy má vůdce narozeniny? A vyjmenujte některé francouzské řeky. Neexistoval žádný způsob, jak odlišit nedostatek informací od klinické mentální retardace. K vynesení soudu stačilo jen 20 minut. Oficiální diagnóza byla však vždy stejná. Dědičná choroba potvrzena. Neprošel vědomostním testem ani testem samostatného myšlení. A stejná byla vždy i oficiální léčba. Výše zmíněný pacient bude sterilizován. Pokud odmítne zákrok podstoupit dobrovolně, policie má nařízeno ho předvést. Právě takto určili osud 15letému Rolfu Thurmovi.
Ze začátku se opravdu cítíte méněcenný. Je spousta věcí, kterých se nemůžete účastnit, jste jako vyvrhel. Tato situace se po sterilizaci ještě zhoršila. Navíc jsem nemohl sehnat práci jen proto, že jsem byl invalida. Ne proto, že bych na ní neměl mentálně, ale prostě jen proto, že jsem byl handicapovaný. Osud Rolfa Turma sdílelo 400 000 mužů a žen. V roce 1980 se dostalo přeživším obětem nucené sterilizace kompenzace ve výši 2500 € poté, co každý z nich podstoupil ponižující aplikační proces. Od roku 1990 začal pobírat zbytek těch, kteří přežili, malou penzi. V polovině 30. let schválili nacisté zákon o nucené sterilizaci pro všechny občany s mentální či fyzickou poruchou. Lékaři Třetí říše se ochotně účastnili těchto a později i mnohem hrůznějších praktik. Tento instruktážní film učil lékaře, jak efektivně provádět sterilizace. Vasektomie trvala díky použití lokálních anestetik jen několik minut. Oproti tomu operace u žen byla mnohem složitější a vyžadovala celkovou narkózu. Veřejné nemocnice ochotně prováděly sterilizace. Když se programu některá nemocnice neúčastnila, byla považována za zastaralou. Sterilizační postupy se staly povinnou součástí školení specialistů. Zároveň se zkoumaly různé sterilizační metody. Povinné sterilizační operace měly za následek smrt 6 000 lidí. Mnoho lékařů se díky výzkumu proslavilo. Někteří z nich skončili u soudu v Norimberku, kde byli obžalováni ze zločinného provádění sterilizačních pokusů na lidech v koncentračních táborech. Probíhá vojenský soud 1. Zhruba od března 1941 do ledna 1945 probíhaly v koncentračních táborech Osvětim a Ravensbrück a dalších místech sterilizační experimenty. Jejich cílem bylo vyvinout takovou metodu sterilizace, s jejímž použitím by bylo možno sterilizovat miliony lidí v co nejkratším čase a co nejjednodušeji. Po osvobození Osvětimi vyšla najevo míra krutosti nacistických lékařů, kteří zde prováděli pokusy na lidech. Dějištěm těchto zločinů byla v Osvětimi budova s názvem Blok 10. Říkalo se jí také chirurgické vězeňské oddělení. Nebylo to však žádné léčebné zařízení. Místo toho se Blok 10 stal místem klinického, vládou schváleného masového vraždění. Nacističtí lékaři plnili oddělení Židy a Romy dopravenými z celé Evropy. Zde byli vězni podrobováni děsivým lékařským experimentům. Byli kastrováni, necháváni umřít hlady podle přesně definovaného plánu nebo záměrně infikováni nemocemi jako například tyfem. Mnoho z obětí byly ženy. Do děloh či vejcovodů jim lékaři infikovali žíraviny, což mělo katastrofální následky. Lékaři se snažili nalézt rychlejší sterilizační metody, které by nahradily zdlouhavé operace. Velitel jednotek SS Heinrich Himmler měl v plánu sterilizovat až 30 milionů Slovanů. Karl Klauberg, hlavní výzkumník v bloku 10, informoval Himmlera, že vynalezl způsob, jak dle svých slov ošetřit 1000 žen během jednoho dne. Nás vězenkyně hodili na zem špinavé a zavšivené místnosti. Vzali ženy, mladé, 19leté krásné ženy a prováděli na nich různé gynekologické operace. Přestože za barbarské sterilizační pokusy v Osvětimi byl zodpovědný hlavně Klauberg, v Norimberku souzen nebyl. Poté, co strávil několik let v sovětském vězení, vrátil se do západního Německa, kde byl zatčen. Zemřel však ve vězení dříve, než byl předveden k soudu.
Karl Brandt, hlavní říšský lékař, tak jednoduše neunikl. 3. února 1947 nastal den, na který se Brandt připravoval měsíce. Byl povolán ke křížovému výslechu, který vedl hlavní prokurátor, americký generál Telford Taylor. Provádění takzvaného programu eutanázie pro německou třetí říši, během něhož obžalovaní zavraždili stovky tisíc lidí, včetně občanů zemí okupovaných Německem. Tento program zahrnoval systematické a tajné popravy starých lidí, duševně chorých, nevyléčitelně nemocných či deformovaných dětí a dalších osob. Popravy byly vykonávány pomocí plynu, smrtících injekcí a mnoha dalšími způsoby. Karl Brandt byl obviněn z odpovědnosti za nacistický program eutanázie. Soud i veřejnost očekávali, že Brandt bude v rámci obhajoby vysvětlovat či odsuzovat eutanázii. Čekalo je však překvapení. Ano, s eutanází jsem souhlasil. Uvědomuji si problémy, které s ní souvisejí, poněvadž jsou tak staré jako lidstvo samo. Nejedná se však o zločin proti lidem či proti lidstvu. Už z počátku 20. let 20. století začali někteří němečtí lékaři požadovat povolení usmrtit lidi, jež považovali za nezasluhující si života. Brandt nebyl jediným lékařem, jenž se domníval, že smrt je cestou k vykoupení nevyléčitelných z jejich trápení. Jeho obhajobou nebylo tedy zamítnutí, ale podpora této filozofie. Eutanázie není ničím jiným, než jen vyšší formou lidskosti. Je to nejvyšší forma lidské etiky, nejjasnější výraz uznání života. Karl Brandt. Brandtova účast na eutanázii začala jako údajná humanitární mise. Ke svému postavení Hitlerova osobního lékaře mu přibyla další funkce. Stal se vůdcovým mužem pro citlivé záležitosti. Jeden takový úkol dostal na jaře roku 1939. Adolf Hitler obdržel dokumentaci dítěte, které se narodilo slepé a chyběla mu jedna paže a jedna noha. Otec se na Hitlera obrátil s žádostí o eutanázii pro své dítě, načež mě Hitler okamžitě vyslal do Lipska. Dítě, jemuž se dostalo označení dítě K, bylo ošetřováno na fakultní pediatrické klinice. Hlavní lékař vyzval rodiče, aby se obrátili na Hitlera s prosbou o milosrdné ukončení života svého těžce postiženého dítěte. Měl jsem nařízeno osobně si ověřit fakta. Pokud by se potvrdila jako pravdivá, měl jsem povolení oznámit lékařům Hitlerovým jménem, že mohou provést eutanázii. V té době už dlouho čekali nacističtí lékaři na Hitlerovo povolení eutanázie. Vůdce jim nařídil vyčkat do počátku války, která byla toho jara na spadnutí. Případ dítěte K z Lipska dal Hitlerovi příležitost spustit operaci milosrdného ukončení života. Brandtovi bylo okamžitě jasné, že dítě je velice těžce postiženo jak fyzicky, tak duševně. Rodiče neměli získat pocit, že smrt iniciovali. Takže jsem v souladu s Hitlerovými instrukcemi zmocnil lékaře k tomu, aby zajistili usmrcení dítěte takovým způsobem, jako by byla výsledkem jiné příčiny. Měl jsem také za úkol zajistit, aby operace neměla žádné právní dopady. Brandt dal vedoucím lékařům příslušné instrukce a dal jim jasně najevo, že vše má vypadat jako přirozená smrt. Poté, co Brandt splnil svůj úkol, oznámil otci dítěte K, že jeho žádosti o milosrdné ukončení života bude vyhověno. Otec později Brandta vychválil, řekl o něm: tak mi to pan Brandt vysvětlil. Vyjádřili jsme mu svou nesmírnou vděčnost. Byl to hrdý muž, inteligentní, velice přesvědčivý. Pro nás se stal spasitelem. Dítě K zemřelo 25. července 1939. Pitevní zpráva určila jako příčinu smrti srdeční selhání.
jistém smyslu můžeme tvrdit, že případ dítěte K odstartoval eutanázii jak u dětí, tak u dospělých. Zde je třeba uvědomit si dvě fakta. Za prvé, případ dítěte K zahrnul do problematiky Hitlerovo kancléřství, protože právě kancléřství byl dopis určen. Není tedy žádnou náhodou, že v centru plánování programu eutanázie stálo Hitlerovo kancléřství. Mit im Zentrum der Planung der Euthanasie stand. Der zweite Punkt, der wichtig. Druhým důležitým faktem je, že do případu dítěte K byl zahrnut Karl Brandt. Je proto logické, že Hitler později pověřil Brandta úkolem vést program eutanázie. Hitlerovo kancléřství uchovávalo tajný program eutanázie před veřejností. K propagaci eutanázie byly také používány propagandistické filmy. Na tajném filmovém projektu pracoval filmový štáb od roku 1940. Film měl podporu vysokých zdravotnických funkcionářů. Pracovním názvem se stalo Existence bez života. Filmaři měli nařízeno zachytit vážně postižené osoby takovým způsobem, aby německá veřejnost získala dojem, že milosrdné ukončení života je humanitárním krokem a připravit tak lékaře a zdravotníky na vraždění pacientů. Němcům byla vnucována myšlenka, že nemocnice a psychiatrické kliniky jsou předspány nevyléčitelně nemocnými pacienty, jako toto malé postižené dítě, které se až neuvěřitelně podobalo lipskému dítěti K. Lékaři s filmováním nadšeně spolupracovali, motivováni snahou zbavit se zoufalých případů na svých klinikách. Psychiatři otevřeně žádali o přesun pacientů, jež nazývali zátěžovými životy, do ústavů, které byly nacisty nazývány ústavy pro umírající. Jako důvod uváděli, že psychiatrie se jinak ocitne na pokraji vědy. Z celé země byli přiváženi lidé s tělesnými postiženími. Jejich usmrcení bylo odloženo až poté, co je stačili nafilmovat. Josef Goebbels, Hitlerův ministr propagandy, osobně nařídil filmovat jen přesvědčivé případy. Filmový štáb používal jednoduché triky se stíny, aby udělal z bezmocných postižených démony. Vedle světla a stínů používali filmaři k manipulaci veřejnosti i jiné triky. Zde vidíme pacienta trpícího schizofrenií, jak sám sobě určuje rozsudek smrti poté, co byl pravděpodobně přinucen naučit se tento text. Řekl jsem, zastřelte mě. Zastřelit proč? Abych odešel z tohoto světa. Proč tě máme zastřelit? Co jsi udělal? Máš bolesti? Ne, nemám bolesti. Jsem nevyléčitelně nemocný. Proč chceš zemřít? Abych odešel z tohoto světa. Po shlédnutí nesestříhaného filmu se zdálo, že úřady povolující film jsou spokojeny. Hitler však údajně film zakázal. Snad se obával, že film by ve skutečnosti mohl u německé veřejnosti vyvolat soucit. Možná očekával nesouhlas s operací milosrdného ukončení života. Zabíjení postižených začalo v roce 1939 v přísné tajnosti. Všichni lidé, kteří byli považováni nacisty za neužitečné,
ať už z důvodu, že nemohli pracovat, nebo bylo jejich udržování při životě příliš nákladné, byli zapsáni na seznam určených k likvidaci. Tyto praktiky se rozšířily i do Rakouska, do psychiatrické kliniky Baumgarten ve Vídni. Zde v těchto velkolepých prostorách se léčili mentálně postižení pacienti od roku 1907. Bujná okolní příroda a poklidný areál byl stělesněním nemocniční filozofie o pokrokové psychiatrii až do chvíle, kdy areál převzali nacističtí lékaři a založili zde ústav, který nazvali speciální pediatrickou klinikou. Ve skutečnosti nesloužil nový ústav ani léčbě, ani dlouhodobé péči. Jeho cílem bylo vraždění dětí. A jejich smrtí to nekončilo. Mrtvá těla zavražděných dětí se používala pro výzkumné účely. Nacistický patolog Julius Hallervorden prohlásil: podívejte, jestli ty lidi zabijete, tak jim alespoň odeberte mozky, abychom je mohli nadále zkoumat. Čím více, tím lépe. Samozřejmě jsem chtěl mozky získat, protože mozek je úžasný materiál. Lékaři tedy uchovávali a shromažďovali a zapomínali. Požadavky příbuzných získat ostatky svých milovaných byly odbývány lžemi jako nic z toho už není v našem vlastnictví. Trvalo několik desetiletí, než se podařilo odhalit v plném rozsahu všechna zvěrstva, která nacističtí lékaři na těchto klinikách prováděli. Součástí systematického programu eutanázie bylo zřízení center pro usmrcování po celé říši. Jedním z nich byla tato speciální pediatrická klinika v areálu bývalé vídeňské psychiatrické kliniky. Herwig Cech pracuje v archivu rakouského hnutí odporu. Objevil část toho, co zde po sobě zanechali nacističtí lékaři. Vzorky tkání, mozky a kostní dřeně nejméně 600 dětí. Plánuje tyto ostatky pohřbít do speciálního vzpomínkového hrobu. Dokumenty zachycují důkazy o usmrcovacích praktikách. Zde vidíte příklad jednoho nemocničního případu. Na obálce vidíme jméno, datum přijetí na kliniku a datum smrti. Toto je přijímací list společně s fotografiemi pořízenými při přijetí. Potom osobní data. Detailně bylo popsáno nejen dítě, ale i všichni jeho rodinní příslušníci. Výsledky vyšetření a pozorování se nakonec zaslaly ve speciální zprávě Říšské zdravotnické komisi, která vědecky registrovala vážné, dědičné a trvalé choroby. Tento ústav byl krycí organizací vůdcova kancléřství, která byla pověřena prováděním eutanázie u dětí. V komisi zasedala skupina porodců, která rozhodovala, zda dítě bude žít nebo zemře, a to pouze na základě informací ve zprávě. Komise následně vydávala povolení k zabíjení na klinice ve Vídni a exekuce zde prováděli lékaři a další zdravotnický personál. Poslední týdny a dny těchto dětí byly dokumentovány v jejich kartách. Obvykle umírali na zápal plic a smrt byla vyvolána předávkováním léky na spaní. V budově číslo 15 byl vchod do novorozeneckého oddělení. Právě tam byli posíláni ti, jimž personál přezdíval děti Říšské komise. Děti byly vyšetřeny, nějakou dobu pozorovány a poté vyfotografovány pro dokumentaci. Některé děti byly před usmrcením pro školící účely nafilmovány. Tato holčička se jmenovala Valentína.
Příbuzní zavražděných dětí dnes mají přístup k pitevním záznamům kliniky. Jejich obsah je ovšem hrůzný. Když mi v roce 1997 umřela matka, našel jsem mezi jejími věcmi fotografii, která se mě nesmírně dotkla. Je na ní matka, můj nejstarší zemřelý bratr a můj starší bratr. Já jsem se narodil v roce 1947 a nikdy jsem svého staršího zemřelého bratra nepoznal. Začal jsem maminčiny věci prohledávat a našel jsem úmrtní list. Když jsem si ho přečetl, jako by mě zasáhl blesk. Stálo v něm: zemřel v prosinci roku 1942 v Baumgartnernhöhe. Věděl jsem o diskuzi na toto téma v médiích, měl jsem informace o tom, co se tam dělo, ale nikdy jsem si nemyslel, že by to mělo něco společného se mnou. Začal jsem se tím podrobněji zabývat a zkoumat dokumenty. Na lékařské zprávě jsou uvedena vyšetření a jedna věc, která se mě opravdu dotkla. Totiž, že matka se jasně snažila dostat ho ven. Byl z nemocnice vyzvednut, ale o několik dnů později znovu přijat. Na záznamech je fotografie z doby, kdy byl podruhé přijat na kliniku. Na fotografii je roztomilé, normální, naprosto zděšené dítě přivedené před fotoaparát. Liebes, normales, vollständig verschüchtertes Kind, welches in eine Kamera gehalten wird. Und dieses Foto hat mich Tato fotografie na mě nesmírně zapůsobila. Záznam před fotografií říká infikován záškrtem. Muselo se to stát těsně poté, jinak si to nedovedu vysvětlit. Tenkrát nad ním vyřkli rozsudek smrti. Je tam záznam, podle něhož byl dán do izolace. Pitevní zpráva, která byla sepsána jen den po jeho smrti, říká: tělo chlapce, výška 80 cm, na mandlích nebyla objevena žádná abnormalita. A tak se musím ptát, jestliže mandle byly v pořádku, jak je tedy možné, že měl záškrt? Do roku 1945 bylo zabito na 37 speciálních pediatrických klinikách téměř 6 000 dětí. Nacističtí lékaři považovali své činy za součást rutinních vyhlazovacích opatření. Ostatky používané patology pro svá studia byly naloženy ve formaldehydu pod záštitou Říšské komise pro vědecké zaznamenávání vážných dědičných a trvalých chorob. V pamětní kapli pediatrické kliniky je uloženo 579 uren z ostatky obětí vídeňského programu dětské eutanázie. Dnes jsou známa jména všech těchto obětí. Jejich totožnost byla zveřejněna ve snaze vrátit důstojnost mladým obětem a nechat je konečně odpočívat v klidu. Byli mezi nimi Elfrieda, 10 let. Herta, 10 let. Otto, 12 let. Reinhard, 10 let. Ve své výpovědi před norimberským soudem s lékaři odmítl Karl Brandt odpovědnost za tato úmrtí. Neúčastnil jsem se organizace dětské eutanázie. To mělo v kompetenci oddělení zdravotnictví Říšského ministerstva vnitra. Soud měl však k dispozici důkazy tvrdící opak.
Dokumenty prokázaly, že do roku 1942 Brandt této komisi předsedal. Pro žalobce to bylo důkazem, že právě on je odpovědný za zmíněné vraždění. Brandt však pokračoval v zapírání. Jedinou mojí zodpovědností bylo udržovat kompletní dokumentaci. Nebyl jsem to já, ale ministerstvo, kdo nařizoval transfery do ústavů. Když soud přerušil dne 19. července 1947 jednání kvůli rokování, nikdo netušil, jak bude výpověď obžalovaného posouzena. Karl Brandt byl nejvýše postaveným mezi 23 nacistickými lékaři a vědci podstupujícími norimberský proces. Věděl, že jeho život visí na vlásku. I přesto myšlenku eutanázie nadále obhajoval. Jeho kariéra jako vůdcova osobního lékaře a hlavního říšského lékaře byla rozmetána v prach. Příjemné vzpomínky na velikonoční setkání na Hitlerově sídle v horách byly dávno zapomenuty. Nyní ho čekal soud před celým světem. Byl jen byrokratem, poslouchajícím rozkazy nebo bezohledným dirigentem masového vraždění. 4 soudcům vojenského tribunálu trvalo měsíc, než dospěli k rozhodnutí.